Jestli na to nevysedeš, Josef! Jdeme s takovou prosbou. Napadlo nás tady v obci postavit zvoničku. No, tak si tam pro mě za mě postavte třeba suchu svobody, hlavně když mě to nebude stát žádný prachy, že? A kdo pak by na to asi zvonil? No my, my jsme se střídali. Pepo, ty jsi se úplně zbláznil. Jsi se zbláznila, ne? Ještě máš půl minuty. Se posad. A teď si přejedeš jen tak jako Mírnik, Stírnik a ještě s bubnem, s nějakým Helmutem. Nehráblo ti trochu? Nekřič na mě, nebo to přijdu. Táta říkal, že viděl tu Ivetu. Ivetu? Co by tu dělala? Iveta chodila někam po večere, říkala, že chodí snad s kamarádkou někam na diskotéku, no a pak u ní občas i přespala. Tak kamaráde, s tou kamarádkou se teď nejspíš vrátila sem a před chvilkou se nakvartírovala ke svýmu bráchovi, k tomu debilovi z úřadu. Dobré ráno. Říkal jsi něco? To nebude dlouho trvat. Správně. Až tě u ty zvoničky někdo zastřeli. Já už jsem prožil ledacos, ale tohle! To jsem ještě neviděl. Mně tady hapruje nějakých 27 milionů. Se zlobíš, viď? Podívej se, Oldo. Mě nevadí, že nelžeš. Mě vadí, že si usnul na botníku. Takže začnete přemýšlet, a to hodně, hodně rychle o tom, kde nám ty prachy seženete. Rozumíte mi? Jinak jdeme ke dnu my a vy s náma, starosta. Naschledanou. Opiš tento dopis 15krát a pošli ho svým nejbližším přátelům. Jsi zbláznila, ne? Neříkej, že nemlaskáš, když tě slyším, že mlaskáš. Půjď se teď s tebou bude někdo vybavovat. Řekl se, že mlaskáš, tak mlaskáš. A tady, tady už 3 dny nic jiného neděláš, než jenom tu blbou, pitomou, debilní zvoničko! No, tak to je ale silný kafe. Tak to, když chtěl zapít, ne? No, přines něco. Tak, co na to říkáte? No, tak to právě nevím. No, ale... jako dobrý, no.